předala takzvanou svatováclavskou rezoluci, kterou jsme schválili na 3. fóru alternativ, je vyjádření toho, že ta občanská společnost se opravdu probouzí a že se zdaleka nechce spokojit s tím, co se děje, ale neomezujeme se, jak zjistíte, jenom na kritiku a také předkládáme řadu pozitivních návrhů, ať už se týkají majetkových přiznání anebo otázky obecného referenda a petičního řízení a podobně. Velice bychom vás poprosili, abyste tady z našich rukou zástupců, celkem těch iniciativ podepsalo 17, tuto rezoluci přijal a pokud možno s ní seznámil i senátní kluby a nezařazené senátory. Určitě, děkuji. Já jsem měl možnost určité znění ty petice vidět. Předpokládám, že je to totožné s tím, co mi teď předáte, nebo hodně blízké, takže asi vás nemusím příliš přesvědčovat. Nakonec o tom hovoří můj život, moje minulá i současná práce, že my aktivity občanských iniciativ, občanských sdružení jsou velmi blízké a že mi ve větší míře v naší společnosti chybí. Myslím si, že to je i jeden z důvodů, který bohužel umožnil, že se některé politické, společenské kruhy v naší zemi a ne v naší zemi chovají, tak jak se chovají. To, co my v naší zemi zažíváme, je do určité míry odrazem problémů, které jsou globální, to všichni víme. Já i doufám, že ty hnutí, které v poslední době se zvedly po celém světě, že budou mít pozitivní vyústění, že se svět začne přece jenom měnit. My se asi budeme hodně shodovat v tom, že finanční kapitál potřebuje se vrátit tam, kde byl, to znamená, aby sloužil lidstvu, občanům, a ne aby občané sloužili finančnímu kapitálu, když to řeknu ve zkratce. A to má své důsledky zde. Jenom poslední takovou zkušenost, když jsme před týdnem zde projednávali takzvané vládní reformní zákony, které Senát prakticky všechny zamítl a jenom 2 nějak zásadně pozměnil a vrátil, ale ty, co jsme zamítli, tak tady byly ataky ze strany našich kolegů, kteří jsou z pravého spektra, že prostě zneužíváme, že strašíme lidi a že prostě hážeme klacky pod nohy reformám a podobné věci. Samozřejmě my ten politický zápas tady vedeme těmi parlamentními prostředky a myslím si, že je potřeba, aby občané reagovali na to, co vidí a co se kolem nich děje, protože pokud by nereagovali, tak by ty věci se asi bohužel neměnily, protože, jak se ukazuje, většinou ta předvolební mašinérie vytvoří atmosféru za pomoci médií, že nakonec lidé se po těch volbách diví, co si to vlastně zvolili, respektive polovička lidí, co si nezvolili, protože k volbám nešlo. Takže pokud vaše aktivity podporují občanskou statečnost, aktivitu, tak já jsem samozřejmě všemi 10 pro a vítám takové aktivity. Předám to senátorkám a senátorům. Já se prakticky s velkým částí obsahu stotožňuji, o některých maličkostech bych tam diskutoval, například odvolatelnost těch zákonů, těch volených představitelů. To je věc, která je možná, ale samozřejmě je poměrně náročná si dovedu představit, jak vlastníci médií spustí kampaň a až bude ten člověk, jak se říká, politicky mrtvý, tak už ho nikdo neskřísí, protože už do toho znova nepůjde. V některé případy, které se podařilo křivými obviněními zlikvidovat a bude to jinak asi stateční lidi, ale už se nikdo do veřejného dění ke škodě nás všech vrátit nechtějí. Ale to je na polemiku, jinak co se týká referendum, majetkové přiznání, takové věci. Veřejnoprávní média. Veřejnoprávní média. Takže to jsou věci, kterými já se taky stotožňuju a rád za ty věci budu vystupovat a bojovat. A jinak teda také chci zúčastnit jako řadový občan demonstrace, přeji si, aby lidi přišli a aby nebyli lhostejní, a doufám, že se ta akce podaří a že se přidáme k těm 900 městům ve světě, které už ty hlavy pozvedly a vyjádřily názor na současné nejvážnější problémy světa kolem nás. Takže
petici přijímám, předám ji dalším mým kolegům a kolegyním a vám děkuji za aktivitu a přeji vám úspěch v té vaší činnosti. My děkujeme za nepřijetí a můžeme vám slíbit, že rozhodně budeme pokračovat a že v těch aktivitách zdola nějakým způsobem ochabovat nebudeme. Vás můžu něco požádat, pokud budete zítra někdo z vás na té demonstraci vystupovat, přivítal bych, kdybyste neházeli všechny politiky do jednoho pytle. Ono to někdy potom tu iniciativu těch, kteří jsou ochotní bojovat za ty ideje, myšlenky, které vy hájíte, sráží a oni si dostávají nové věci, takže bych poprosil, kdyby bylo možné aspoň za většinu senátu sdělit, že my ty zákony jsme zamítli a hodláme ještě o to bojovat i ve sněmovně a pokud se to nepodaří, tak pokud voliči v dalších volbách rozhodnou jinak, tak se budeme maximálně snažit ty věci korigovat a změnit, aby to nemělo ty důsledky pochopitelně. Chtělo by to, aby ten globální kapitál dostal jiné pravidla, proto tady velká část z nás je pro dálnic finančních transakcí a další opatření. To je jenom maličko. Těch věcí je potřeba samozřejmě více a to bychom se asi, jak znám vaše názory, to bychom se shodli. Takže bych byl, jestli vás to můžu poprosit, neházet náš věc do jednoho pytle a v Senátu si myslím, že ty stanoviska jsou naprosto jasné, my jsme tady drželi. Myslím si, že i vystupování starostů kolem té sociální reformy, sociální demokracie a některých dalších bylo perfektní, bylo prostě z praxe, bylo ukázáno panu Drábkovi, jak jsou to naprosto špatné kroky. Upozornili jsme na to, že ty zákony nemají účinnost, přitom už ty věci kolem toho se nakupují, takže je to i záležitost pro NKÚ a další věci. Špatně se tady hospodaří z prostředky v této oblasti a bohužel ta jednotnosti kontrolního orgánu asi taky pramení z toho, že se bojí té politické moci a toho, že ta soudní a procedura u nás moc dobře nefunguje. Ale to už bude tady. Takže já vám ještě jednou děkuji a přeji vám hodně úspěchu ve vaší činnosti. Jde se vždycky Naschledanou. Jdete ještě do sněmovny a na vládu, nebo to mám? Jdeme ale v jiném termínu. Přijde později poněkud. Ale tak aspoň, aby si to převzali. To by rozhodně měli a budeme usilovat. Takže dělat to můj původní dopis.